No, takhle vypadá naprostý chaos, vládní neschopnost, nekompetence, korupce a v neposlední řadě i růst organizovaného zločinu až do nejvyšších sfér politiky. Ale ODSáci, to tak použijte ve vaší volební kampani. Tohle si dejte na vaše billboardy a do vašich reklam, které běží tady všude po internetu. Protože tohle přesně ukazuje vaši představu o tom, jak chcete podporovat podnikání, jak chcete lépe vybírat daně a jak chcete přilákat zahraniční investory. Mě by zajímalo, kdo bude chtít investovat v tomhle binci. Protože pokud ten ukradnete vy, tak necháte ukradnout, necháte někoho jiného, aby to ukradnul. Aby to spančoval, sfalšoval a tak dále. No a takhle vypadá novodobá smějící se bestie. Paní Peak, respektive její partaj lidem, si zrovna včera změnili, přidali novou fotku. Co tam směje, některé tvářičky bych úplně štípnul. Ona se změnila zrovna v týdny, kdy tady 20, více jak 20 hodin pohřbívá své blízké, kdy několik desítek lidí bojuje o život nebo minimálně o zdraví ve špitálech a spousta z nich bude mít doživotní následky. No tak v tu dobu se tahle kunda směje od ucha až k uchu, jsem to řekl. No. Vidíte, tak omluvte moji američtinu, ale jako vážně ne. Všude jinde, jakékoliv jiné zemi, jakékoliv civilizované zemi, by minimálně ministr financí a ministr zdravotnictví podali demisi, pokud ne celá vláda. A ti lidi, ty jsou splachovací. Pamatujete si tady paní Pík a její pomocníky a pan Jon a ostatní před 3 lety, ani ne 3 lety, před 2,5 lety, jak se honedbali, jak budou dělat politiku úplně jinak. Jak budou bojovat právě proti prorůstání organizovaného zločinu do politiky. No, se ani podívejte dneska. A oni, právě tady paní Pík a spol. By ještě měli šanci z této vlády odejít. Víceméně čistou tváří. Mohli by z ní odejít jako lidé, když už mají lidi plné huby. Mohli by položit, začít s novým štítem, a nikdo by je už nevolil, ale mohli by odejít jako slušní lidi. Víceméně. Ale ne. Oni se budou držet zuby nehty, dokud to půjde. Ještě minimálně rok a půl, nebo 2. A po nich potopa. Absolutně splachovací. Absolutně splachovací tyhle lidi. No, to je paní Pík, ta je aktivní na internetu, jak by se nechumelilo. A kde pan Kalousek? Ten naposledy přidal na svůj Facebook něco tady 12. září. Když se podívám na ministerstvo financí, tak z dneška, 17. září, tak tam mají informace z konference k programu švýcarsko-české spolupráce. No, to super. Já chci vidět, kdo bude spolupracovat s váma v ČIO. A z 12. září finanční trhy pečlivě sledují politickou situaci v České republice. Se vsadím, že ano. Lidem, já se s nima kámoším na Facebooku, věřte nebo ne, tak ti v sobotu dali jednu větu. Dočasná prohibice je jedinou možností ochrany spotřebitelů. A tím to končí. Pár hodin na to tady dají usměvavou paní Pik. Ty, ona se to nemůže dívat. Ale za pár týdnů budou asi volby, krajské volby. No, to je taky něco. Většina těch nelegálních palíren, těch nelegálních operací bylo právě na Moravě, no, na severní Moravě, v Jižním Slezsku, na Zlínsku. Co můžete dělat? Máme tady několik hejtmanů, velmi dobře placených. Máme tu 55 nebo 45 zastupitelů. A jaké mají pravomoce? Absolutně nulové. Když se podíváte na ten zákon o krajských zastupitelech, tak jejich pravomoce jsou lesnictví například a pohřebnictví. No, pohřebnictví možná teď bude docela užitečné. Když už chcete mít tyhle skurvené kraje, gottwaldovské, tak jim dejte aspoň nějaké minimální pravomoce. Aspoň nějaké pravomoce. Po léta se vědělo o tom, že tady jsou tyhle palírny, že unikají daně. A nikdo s tím nic nemohl dělat. No, proč ne? No, protože to je všechno propojené. Kde si myslíte, že podporuje všechny tyhle strany? Kde si myslíte, že berou ty černé fondy? Kde si myslíte, že tyhle kmotři vydělávají peníze? To je všechno jedna banda. A kdyby třeba Zlínský kraj měl nějaké skutečné pravomoce, tak s tím mohli něco udělat. Mohli tam poslat policii. Kdyby kraje měly nějakou možnost vybírat daně, tak by se asi více zajímali o to, jestli jim ty daně unikají.
To je další věc, daně. Dokážete si představit, jak by daně mohly být menší, spotřební daně by mohly být menší, kdyby tento stát nebyl tak neschopný, kdyby šli opravdu po vnitřních daní? To se zamyslete. Oni když chtějí po někom jít, tak jsou rychlí jak sračka. Například pan Smetana. Oni když chtějí zjistit, kdo jim maluje ty kadýlka na jejich pitomé billboardy, no tak to zjistí hned. Hned to zjistí, hned dodají k soudu a hned dostane 100 dní nebo kolik. To jsou rychlí jak sračka. Tyhle uniky daní letí metanolu do toho. Namísto etanolu a plné podvody. To se dělo minimálně dekádu, skoro dekádu. Několik let, 5-6 let minimálně. Však pan Kubice, ještě předtím než byl ministrem, tak když byl součástí nějaké soukromé agentury, tak o tom snad měl nějaký spis. A jakmile se z něj stal ministr, tak už nic neví. A nikdo z vás neříká, že to je nějaká náhoda. Že nevěděli jak, nevěděli kde a blablabla. Oni věděli moc dobře kde. Věděli moc dobře, proč je to na Moravě. Tak vždycky skurvené pražské zákony, ale Moraváci pak musí, na to pak dojedou nejvíc. Oni děcka, tak ať slouží, a zdraví, a zas někdy. Čus.